Dobré odpoledne, dámy a pánové. Programu je uvedeno hypokálemy, ale je to přesně těžká hypokálemy. Ty dvě kazuistiky budou těžké hypokálemy pod dvě, které tak často přece jenom nevidíme, takže jsem si to vybrala jako téma. Začátek bude trošku o homeostáze kália, si zopakujeme, a hypokálemie je určitě nejfrekventovanější porucha jontovů a nejčastějším příčinou je podávání diuretik. Když si představíme, že vlastně kolik z populace se léčí pro hypertenzi, tak to je hlavní příčina diuretická, která většinou je kombinovaná. Hlavním intracelulárním kationem je pochopitelně kálium. Nitrobuněčná koncentrace je velmi vysoká v rozmezí 100 až 140 mmol na litr, není však ve všech tkáních stejná. Vysoká je v buňkách příčně pruhovaného svalu a nižší v tukové tkáni. Kálium je nezbytné pro nervosvalovou dráždivost a kontrakci, zvláště myokardu. Podílí se na intermediální metabolismu při syntéze bílkovin a nukleových kyselin. Ovlivňuje regulaci buněčného objemu. Uplatňuje se při regulaci acidobazické rovnováhy. Běžná potřeba za normálních podmínek je zcela hrazena vyváženou stravou. Myslím, že i západní strava nám zajišťuje dostatek množství, které si získáme z potravy. Obsah v jednotlivých potravinách se velmi liší, ale je nutné to znát, zvláště u lidí, kdy je nutné snížit nebo zvýšit přívod. Protože nejíme teda v milimolech, ale takže tady jeden milimol kália odpovídá 39,1 mg kália. Tělesný půl kália, celkové množství tělesného kália máme v těle přibližně 4000 milimolů. Z toho jenom extracelulárně menší část, 60 až 80 milimolů. Největší rezervoár pro kálium je svalová hmota, játra, potom erytrocyty a ostatní zbývá na ostatní buňky. Ten rozdíl, příjem by se měl pohybovat 90 až 100 milimolů na litr a vyloučení močí je přibližně taky těch 90 až 100. Podle příjmu se to teda liší. Stolicí jenom malá část se vyloučí stolicí. Regulace extracelulárního kália je možno rozdělit na akutní a dlouhodobou. Akutní závisí na přesunech mezi intra- a celulárním prostorem. Čili známe teda situaci, kdy při změnách acidobazické rovnováhy směrem k nízkému pH stoupá kálium, klesá pH, to znamená, že se uvolňuje kálium z intracelulárního prostoru, který se vyměňuje jedna ku jedném s protony s vodíkovými jonty. A naopak se děje stejný proces při alkalóze. Dlouhodobá regulace je hlavně prostřednictvím změny vylučování kália do moči při renálním selhání a může se ale zvýšit vylučování do stolice. A to je vlastně velmi výhodné a to je u oligurických selhání ledvin. Tam se zvyšuje několikanásobně vylučování do stolice. Ta akutní regulace na úrovni buněčných membrán se děje za pomoci NAK ATPázy neboli sodíkové pumpy. Vnitřek cytozomální membrány je negativní, čili za klidového stavu proudí podle koncentračního gradientu sodíkové jonty dovnitř, tím zvyšují pozitivitu membrány. Když dojde k určitému přesmyku, kdy hodnota 40 až 70 mV se zvýší, uzavřou se kanály a začíná proudit opačným směrem, ale vylučuje se to v poměru 3:2, čili 3 jonty ven, 2 jonty dovnitř, tím se zabezpečí ta elektronegativita vnitřního prostoru. Tahle ta pumpa musí pracovat nepřetržitě, má cykly, které jsou velmi krátké, až některé milisekundy, zvláště v tkání, které jsou dráždivé, jako nervové, svalové tkáně. Je náročná na spotřebu ATP, takže co buňka vyrobí, sodíková pumpa spotřebuje. To dlouhodobé udržování homeostázy je rezorpce v ledvinách. Toto je schéma nefronu, kdy v glomerulu se prakticky všechno kálium profiltruje a v proximálním tubulu se
třeba 65 až 70% zpět a další se dostává do Henleovy kličky, tlustého ramenka, kde se opět vstřebává zpět, čím se zachraňuje, aby jsme neměli velké ztráty draslíku. Dále tam působí distální tubulus. Zde jsou už specificky popsané receptory nebo jontové kanály, které už známe, co přesně vykonávají tu směnu. V tlusté části Henleovy kličky je furosemisenzitivní, který má zkratku NKCC, který vyměňuje natrium kálium za dvě molekuly, s dvěma molekuly chloridů. Pak v další části Henleovy kličky jsou jiné kanály a ty jsou třeba tiazid pozitivní, kde účinkují ty diuretika přesně. V distálním tubulu, když si rozdělíme, že rezorpce probíhá hlavně proximální tubulus, Henleova klička dalších 25% z toho, co došlo, a distální tubulus je sběrné kanálky, kde potom se ten zbytek upravuje. A ten je důležitý, ale podle toho, jaký máme přísun, se může modulovat. Sekrece probíhá v konečné fázi, je modulována taky příjmem nebo nedostatkem, čili proximální tubulus se na sekreci neúčastní, Henleova klička také ne, a sběrný kanálek může okolo 5%, ale může se zvýšit až na 70%, pokud je vysoký přívod kália. Algoritmus hypokálemie musí si rozdělit na extrarenální příčiny a renální příčiny. Extrarenální příčiny je obvykle v koncentrace v moči pod 20 mmol a rozdělíme si to podle acidobazické rovnováhy, kdy to může být špatný příjem, mentální anorexie, nesmyslná dieta dlouhodobě, čaj, rohlíky, nadměrné pocení za určitých podmínek, zneužívání laxativ. Nebo pokud je spojeno s metabolickou acidózou, můžou to být ztráty do gastrointestinálního traktu, průjmy, píštěl, klkatý adenom. Jeden syndrom, který produkuje třeba nebo některé nádory, takzvaný vazoaktivní intestinální peptid, tam jsou vodnaté průjmy a tam jsou velké ztráty. Takže, ale tady asi není problém s diagnostikou. Renální příčiny se také využívá takové základní dělení, jestli je hypokálemie s metabolickou acidózou nebo s metabolickou alkalózou. Čili většinou ta hodnota, pokud teda dostaneme do laboratoře včas moč, je více jak 20 mmol. Hypokálemie s metabolickou acidózou, to je hlavně renální tubulární acidóza, která se rozlišuje dva typy, typ 1, typ 2, takže proximální a distální. Ta distální je daleko častější. Pak to může být podávání acetazolamidu, Diluran lék, který se používá v léčbě nitroočního tlaku a nebo při léčbě vysokohorské nemoci. Sem jde zařadit ketoacidózu, kde jsou ztráty kália osmolární diurézou. A pak jeden kuriozní případ jsem uvedu. V dnešní době jako máme jiné drogy v českých zemích, ale v 80. letech byl oblíbený čichání toluenu a toluen se metabolizuje na kyselinu hypurovou. Hypurát anion kyseliny hypurové je nestřebatelný a strhává opět kálium a vytváří hypokalemii. To myslím, že už teď teda nevidíme. Máme jiné drogy. Tak a renální ztráty potom pokračování, kdy je kálium v moči více do jak 20, spojeno s metabolickou alkalózou. Tu pravou část, kdy je hypertenze, vysoký aldosteron, nízký aldosteron, myslím, že tady už o tom bylo řečeno v přednášce pana doktora Picknera, takže tam jenom si zopakujeme, že musí to být vysoký aldosteron, vysoký renin, tak tam hledáme stenózu arteria renalis, maligní hypertenzi, tumor produkující renin, nebo primární hyperaldosteronismus, adenom nebo hyperplazie. Nízký aldosteron i renin, pak jsou to můžou být exogenně podávané mineralokortikoidy nebo Liddeův syndrom. Normální aldosteron i renin, pak je to pravděpodobně Cushingův syndrom. Když je normální tlak nebo nízký tlak, může to být podávání diuretik,
Barterův syndrom a Gitlmanův syndrom. To jsou geneticky podmíněné, autozomálně recesivně dědičné syndromy, tubulopatie, které tvoří ale z té celkové skupiny pouze tak 1%. Většinou mají docela dobrý průběh, někdy se objeví už v dětství, někdy jsem četla i v dospělosti, ale tu prognózu mají dobrou, ale musí být dobře vedeni a musí tam být hrazený kálium a kontroly dispenzarizace. Tak hypokálemie je definována poklesem pod 3,5 mmol na litr. Lehká hypokálemie 3 až 3,5, obvykle nemá potíže pacient. Mírná hypokálemie 2,5 až 3 může a nemusí být příznaky a těžká hypokálemie pod 2,5 jsou vždy nějaké příznaky. Klinický obraz. Nejčastější známka je slabost, nepohodlí končetin. Pacient hledá novou polohu, je to vlastně podobné, jako je diabetická neuropatie nebo vaskulárního typu a je vždycky potřeba dalšího odpočinku. Důležitým faktorem je rychlost rozvoje té chybné příčiny. Přítomnost ostatních onemocnění, zejména potom kardiálních. Hypokálemie působí proarytmogeně, v tom je teda hlavně její nebezpečí. A nejvýznamnější symptomatologie souvisí s postižením činnosti srdce a ostatních svalů. Ještě jsou situace, kde si musíme vždycky počítat s nízkou hladinou kália. Je to léčba inzulínem, zvyšuje vstup glukózy, ale také kália, hořčíku a fosforečnany do buněk. Rychlá buněčná proliferace při léčbě perniciózní anémie po podání B12. Příkladem pseudohypokálemie může být vzorek s extrémní leukocytózou. Při dalším stání, při pokojové teplotě, může dojít k vychytávání kálie do buněk. Tyrotoxická hypokalemická paralýza, kdy tyroidní hormony zvyšují aktivitu sodíkové pumpy a tím vstup kália do buněk. Familiární hypokalemická periodická paralýza je to vzácná autozomální dědičná choroba. Tak první kazuistika. 59-letá pacientka je převezena z Mariánských Lázních do nemocnice Karlovy Vary a pro asi týden trvající obtíže z hybnosti dolních končetin. Při přijetí není schopna schůze. Neznáme teda délku, jak se dlouho vytvářela hypokálemie, ale ten týden asi je málo, asi to trvalo delší dobu. Léky Glarepil kombi, což je AC inhibitor plus indapamid, to je sulfonamidové diuretikum, které účinkuje tam, jak jsem říkal, že jsou v Kendlově kličce tlustého ramínka, je receptor, kde účinkuje. Kardiologické vyšetření byla plicní hypertenze, systolická funkce mírně snížená a opakované uroinfekce. Naměřené hodnoty v krvi při příjmu, kálium 1,7, 1,8, nátrium v normě, chloridy hyperchlorémie, pH 7,3, 7,28. Kreatinin lehce zvýšen, urea také, ale byla přítomna rabdomiolýza až s paralýzou, to už z té kliniky vyplývá, kdy myoglobín se pohybuje více jak 3000, 2000, to je druhý den, CK zvýšený pochopitelně a bikarbonát snížen na 15 mmol. Hořčík, tady bych měla výtku ke klinikům nebo do řad i biochemiků, že hořčík byl změřen asi až třetí nebo čtvrtý den, kde byly snížené hodnoty, tak to byla ta zásadní chyba, protože léčit hypokálemii, kdy mám sníženou hladinu hořčíku, moc léčebně nepomůžu, to spolu souvisí. Hořčík způsobuje hypokálemii v ledvinách, jeho vylučování ovlivňuje zatím ne zcela dobře vysvětleným mechanismem. V moči bylo alkalické pH 7, nátrium 93, kálium 20,9, čili usuzujeme z těch ostatních výsledků, že jde o renální ztráty a močový anionge byl pozitivní. Ačkoliv v knize profesora Jabora se píše, když už je pH moči na 6,5, že močový anionge není směrodatný. Tubulární proteinurie prokazuje, že tam byl průkaz tubulární proteinurie 0,4 gramu na litr a tam teda snad prokazujeme taky, že ten tubulus byl poškozen. Nízká hladina bílkoviny a albumínu vlastně se spoluúčastní, že to je kombinovaná metabolická acidóza s hypalbuminémií, čili
negativní náboje sníženy. Byla zaléčená pacientka, pak byla během roku opakovaně na ortopedii v Karlovarské nemocnici, kdy měla velmi normální 4,4-4,5 kálium, takže byla dobře zaléčená. Byla to ortopedická pacientka, protože měla opakovanou luxaci endoprotézy. A po 13 měsících je druhá hospitalizace v nemocnici v Chebu a pacientka přijata opět pro podobné příznaky, pro únavu, těžké ruce, nemožnost se postavit. Poslední měsíc ale došlo vystupňování nechutenství, hubnutí, byl průjem vstupní hypokálemie 1,6. Výrazná hypoalbuminémie. Změna oproti minulé hospitalizaci bylo, že došlo k akcentaci kardiologického nálezu, dilatační kardiomyopatie, zhoršení systolické funkce a středně těžká až těžká proteinová malnutrice. Při té druhé hospitalizaci bylo to kálium opět po 2. Během 2-3 dnů se to začalo normalizovat. Bylo normální pH, bikarbonát také normální, chloridy na horní hranici, magnézium v normě a moč byla nátrium 43, kálium 9, čili tady spíš to hovoří, že jsou to extrarenální ztráty nebo porucha příjmu a chloridy 43. Čili vlastně lze toho uzavřít, že první hospitalizace to byla renální tubulární acidóza, jako příčina vyvolávající jako nebyla zjištěna. Internisti tam napsali, ačkoliv nebrala tiazidové diuretikum, byl tam sulfonamid, tak napsali vyprovokováno jako tiazidem. Nevím, myslím, že tam ještě některé věci nevíme a některé věci nebyly ani požadovány na laboratoři, aby jsme více stanovili, nebyly udělané zátěžové testy bikarbonátem, aby jsme si něco potvrdili, nebylo provedeno. Takže ještě je tady mnoho neznámých. Tím teda, že první hospitalizace těžká hypoalbuminémie z renálních příčin, pravděpodobně renální tubulární acidóza, distální typ, kde je charakterizována hyperchloremii, anion gap je zachován a snížené bikarbonáty. Druhá hospitalizace hypokálem je spíše extrarenální příčiny, snížení příjem a ztráty do GIT. Ale nebyla tady informace o tom, že když odcházela z varu, tak měla kalnormín, ale nenašla jsem informaci, zda si to paní sama nevysadila. A ještě jeden otazník, protože paní je ortopedická pacientka s osteoporózou, určitě má nějaké bolesti a nebylo tam nic o tom, jestli nebere nějaké analgetika, které můžou ten stav zhoršovat. Druhá kazuistika, už jenom slovně, bez čísel. 64-letý pacient přijat na JIP pro těžkou hypokálemii, kde hodnota opět 1,6, s metabolickou acidózou, s normálním anion gapem, hyperchlorémií. V klinickém obraze je kvadruparéza svalová, která vedla k progresi hyperkapnického respiračního selhání s nutností řízené ventilace. Před 3 týdny byl v řešení obstrukční nefropatie při nefrourolitiáze, rozvoj akutního selhání indukovaného po kontrastu pravděpodobně, a nebo diferencie diagnoza distální renální tubulární acidóza, která může být jak příčinou, tak i důsledkem nefrokalcinózy. Tak a to je vše. Takže děkuju za pozornost.